Ahoj přátelé, stojíme tady u nádherného zeleného kabrioletu. A není to náhoda. Tuhle káru jsme dostali, bohužel jen na týden, jako odměnu. A víte za co? Za to, že jsme v měsíci červenci prodali něco, co všichni ostatní považovali za nemožné. Ano, legendární hotel a penzion Rajská bouda jsme právě dnes předali do rukou nových majitelů. Rok práce a úžasné energie. Ale my dva parťáci se nikdy nevzdáváme. Prodáváte snad vy byt, dům či dokonce hotel? Jsme tady pro vás. A s prací nepřestaneme, dokud není hotová. Pokud se rozhodnete nějakou nemovitost prodávat, klidně se nám ozvěte, my se na vás a na vaši nemovitost těšíme. Mějte se krásně, pozdravem, vaši osobní makléři Dalibor a Darka.